jsem hrál jinak, já si myslím, že jsem hrál jinak. Upřímně nevím, proč, možná bych to věděla, tak to dopadne líp. Snažila jsem se to během zápasu změnit, bojovala jsem s tím, ale prostě nic, nemohla jsem se vůbec na nic opřít. Takové je to velmi dobře. Někdy měla jsem takový pocit od rána, byl to ten dnešní případ? Má, ale zrovna tady to nebylo. Myslím si, že ráno jsem se cítila super připravená, i rozhodávka byla na výbornou, se dá říct. Cítila jsem se opravdu ready. I když to tak řeknu, i ta pětiminutová před zápasem byla v pohodě. A z něčeho něco to nějak objevilo. Tlak, diváci? Nemyslím si, nebo musím říct, že jsem se ani necítila nervózní. Měla jsem dva super zápasy v zádech a věřila jsem, že to bude boj a že to bude rozhodně líp než... Ten první game základ, kdyby se to mohl pomoct, kdyby dopad? Jako, že to dlouhý byl takový... Tak měla jsem tam pár příležitostí, že jsem si říkala, tyjo, konečně jsem se do toho dostala, pak nejdou dva míče, jsem zjistila, že ještě ne. Takže samozřejmě byl by to asi trošku lepší, ale tak bohužel. Teďka budete koukat, jako dobrý, byly tady dva zápasy v řadě, což v této sezóně se zatím nepovedlo a i hra byla dobrá, nebo budete spíš skončit? Tak pokračuji hned na další turnaj, že jo, Madrid, takže prostě život jde dál a další zápasy jsou přede mnou, hnedka další turnaj a budu se snažit minimálně zpět zopakovat ty dva zápasy zase v kuse. Zmíním, kde byl, kdy se zase sejdete? Madrid. Madrid přijímáme.